Říká se, kolik umíš jazyků, tolikrát si člověkem. A jakými jazyky hovoří děti na základní škole generála Klepálka, nám předvedli na události Den jazyků. Češtinu jsme na Dni jazyků slyšeli pouze v podání moderátorů akce. Hlavními aktéry byl totiž jazyk anglický, německý a dokonce i ruský. Právě tyto tři jazyky patří do výuky základní školy generála Klepálka, která každoročně připomíná žákům důležitost znalosti cizích jazyků v podobě nejrůznějších projektů. Letos jsme připravili s dětma představení, zúčastnili se děti vlastně z celé školy. Po několika letech se nám teda podařilo znova navázat na tu tradici a myslím, že se to dětem hrozně líbilo, protože si přáli představit rodičům, co už se zvládli naučit a chtěli předvést vlastně svoje písničky, pohádky, které už umí. Na Dni jazyků žáci předvedli, že výuka cizího jazyka nespočívá pouze v memorování se nejrůznějších slovíček a učení se zvláště gramatiky. Moderní výuka cizích jazyků zahrnuje především aktivní užívání jazyka. Každý rok pořádáme zájezdy do Velké Británie, kde si děti vyzkouší v praxi hovořit s rodilými mluvčími a taky si vyzkouší, jestli jsou schopni porozumět přirozené mluvě. A zjistili jsme, že to pro ně funguje jako velká motivace, že si můžou potom v přirozeném prostředí vyzkoušet, jestli dokážou vůbec ten jazyk použít. Už od třetích tříd základní školy generála Klepálka je povinná angličtina. Úderem sedmé třídy si žáci musí zvolit druhý povinný jazyk a na výběr mají mezi jazykem německým nebo ruským. Anglický jazyk jednoznačně patří mezi top světové jazyky a proto nesmí chybět ve výuce cizích jazyků na základních školách. Zesílit znalosti a vylepšit užívání angličtiny je cílem letošního projektu. My jsme letos začali spolupracovat s pražskou společností SCIO na projektu, kterému se česky hezky říká Janička. A ten má vlastně, opírá se o takové čtyři body. První je, že budeme rozvíjet výuku CLIL, což je taková metoda, jak nejazykový předmět vyučovat v jiném jazyce, v našem případě v angličtině. Pak tady budeme mít od listopadu do konce školního roku rodilého mluvčího z Velké Británie. Budeme dále rozvíjet internacionalizační projekty, to znamená, budeme dělat e-twinning a nejenom s partnerskou školou z Polska, ale oslovili jsme španělskou a francouzskou školu. A vlastně posledním, tím čtvrtým bodem je taková metodická podpora výuky jazykářů jako učitelů. Trochu netradičně, za to velice efektivně, se základní škola generála Klepálka snaží prolínat cizí jazyky i v ostatních hodinách. Jak na takovouto výuku reagují samotní žáci? No, tak oni upřímně řečeno se někteří bojí. Zvlášť toho CLILu, když přijdeme do zeměpisu nebo do přírodopisu a chceme na ně mluvit anglicky. Ale pokud se to pojme nějaká vhodná motivační metoda a od nějakou formou pozitivní, tak potom na to reagují docela dobře. Událost Den jazyků byla v podání vlastních žáků zaměřena na prezentaci výuky cizích jazyků, která se zcela jistě ubírá správným směrem. Posiluje komunikaci a jednoduše řečeno odstraňuje strach z aktivního užívání cizího jazyka. Nejenom škola, ale současná doba moderních komunikačních technologií umožňuje dětem samostatný přístup k dalšímu vzdělávání. Jedna z pozitivních stránek toho, že děti tráví hodně času u počítačových her a vůbec u televize je, že mají velkou slovní zásobu v některých ohledech. Teda. Mají i mnohokrát naposlouchané anglické písničky, ale i německé a sledují filmy v originále. Často v tom bych řekla, že je největší změna, že mají přístup k těm materiálům dneska.